Když člověk přemýšlí nad pořízením psí špagetky, tak určitě dá na misky vah Jezevčíka a Jack Terriera. To, že mají oba dva krátké nožičky a dlouhé těličko, víme, ale co mají společného a čím se liší, to se dozvíte z našeho psího duelu. Přivítejme v našem Tlapkaringu dva dlouhé soupeře Jezevčíka a Jack Rasoteriara, zkráceně Jacka. Obě plemena patří sice mezi malá, ale velmi aktivní s velkým srdcem. Jsou samostatní, odvážní a mají silné lovecké pody. Řadí se mezi norníky a protože se měly v noře sami za sebe rozhodovat a nespoléhat se na pána, jsou to proto paličetí psy s vlastním názorem a nebývají vhodní pro začátečníky. I snad proto se oba objevují několikrát na prvních příčkách s největším počtem napadení. Samozřejmě v rukou zkušeného chovatele, s pevnou rukou a důslednou výchovou, jsou z nich skvělí parťáci a ne postrah z okolí. Jezevčíky můžeme dělit dle typu srsti na drsnosrsté, hladkosrsté a dlouhosrsté. Dále pak dle velikosti se dělí na standardní a trpasličí či králičí. Varianty srsti u Jack Russell jsou tři: hladká, lámaná a drsná. Jezevčíci jsou o něco delší než děkové a proto mývají často ve stáří problémy s páteří. Z hlediska výcviku se určitě najdou jednodušeji cvičitelná plemena, ale pokud porovnáváme pouze tyto dvě plemena, tak je o něco lepší děkrasa. Zvláště pokud byste chtěli Pejska vzít na nějaké psí sporty, tak jsou Jackové jasná volba. Jezevčíci jsou více štěkavější než děkové. Štěkají rádi za jakékoliv příležitosti a tak je vhodné si hned v počátku soužití určit pravidla, kdy se štěká a kdy ne. Pokud bychom se bavili o snášenlivosti s jinými psy, tak je to u Jezevčíka o trošku lepší než u Děků. U obou plemen a u Děků o trochu více se můžeme setkat s nízkým Prahem bolesti a tudíž úporným taháním na vodítku i přes jejich malé tělíčko. No a je na čase si představit dnešní hvězdy psího duelu. Za Jezevčíky bude soutěžit Fenka a Délka a za Jackra so Pejsek Body. Oba se vrcholově nevěnují žádnému psímu sportu, tudíž tím výsledky v psím duelu nebudou ovlivněny. Teď ta zábavnější část našeho duelu. Druhá část se skládá ze třech úkolů pro pejska a pánička. Cílem není splnit úkoly na jedničku s hvězdičkou, ale ukázání, jak spolupracuje dané plemeno s páničkem při plnění úkolů, který vidí poprvé. První úkol je přivolání přes tzv. úličku hrůzy. Pes bude muset přeběhnout přes různé nástrahy v podobě hraček či různých pamlsků, položených na papírech, aniž by si toho všimnul. Jezevčík na čeká na zavolání a pak hned vyráží za paničkou. Na chvilku se nechá své s na měkkého plišáka, ale nenechá se zlákat a raději nástrahy oběhne obloukem. Jack Russell si též prohlídne plišáka a zkontroluje i další stanoviště, ale nepodlehne pokušení a doběhne k paničce takzvaně bez ztráty kytičky. Druhým úkolem je opičí dráha, kterou pejsci vidí poprvé. Skládá se ze skokové překážky, tunelu a slalomu. Překonání dráhy je na čas. Jezevčík se s paničkou odhodlaně vydává vpřed a bohužel hned schazuje první překážku. Tunelem doslova prosvěští, počká, než si panička vezme znova vodítko a pokračují společně na slalom, u kterého panička nechce ztrácet čas vytahováním nějakých pomysků a svižně provede svého parťáka, který vše ochotně splní. Přibrzdí si, aby znovu neschodil skokovou překážku a máme je v cíli v čase 21 sekund. Jack Russell se vyrává na opičí dráhu, ale už myslí na tunel a málem by zapomněl skočit první skok. Motivován pamlsky probíhá tunelem, ale pak začíná ztrácet na čase u slalomu, kde se mu zatoulávají myšlenky na čuchání okolo, ale šikovná panička se s tím poradí a můžou běžet na poslední překážku. Tu ale Jack nějak nechce pochopit, jak ji má správně přeskočit a takto po chvilce snažení panička vzdává a běží do cíle v čase 43 sekund. Poslední úkol z druhé části je o žiravosti, co všechno je schopen pejsek sníst. Jezevčíci mývají rádi jak pamlsky, tak i hračky, ale většinou nebývají tak velcí fanatici, aby kvůli žirádlu či hračce udělali takzvaně první poslední. Náš jezevčík si vzal na ochutnání jen pár piškotků a zbytek nechal zdvořile na další soutěžící. U děků se naopak můžeme často setkat s velkými fanatiky do pamlsků či do hraček tenisáků. Tudíž pak výcvik může být o to jednodušší. Stejně tak je to i s naším Jackem, který překvapivě vyluxoval úplně všechny mističky a hrdě odchází za dalšími úkoly. No nic, pojďme si shrnout druhou část. První úkol byl nerozhodně, ale ve druhém zvítězil jezevčík a zase ve třetím Jack. Třetí část je náš tlapka test, takový sranda závod pro poměření dovednosti pejsků. První máme přivolání na čas. Jezevčík spisovně sedí a po zavolání hned vyráží a vlaje k cílové čáře za 2,2 sekund. Natěšený Jack se mrštnými skoky řídí do cíle, kam dobíhá v čase 1,9 sekund. U druhého úkolu půjde zase o vteřiny. Cílem bude zbaštit všechny piškoty v nejkratším čase. Jezivčík si oblíbil chuť našich mini piškotů a svým sosáčkem vyzobává jeden za druhým. Trochu se zdržuje pečlivým žvíkáním, ale přesto úkol splnil za rychlých 10 sekund. Jack Russell se nenechává zahambit, nepřemýšlí nad žvíkáním a na snad jeden nádech je skoro všechny sříznou. Bohužel se zdržel u posledního a má hotovo za stejných 10 sekund. Poslední úkol je tak trochu prověrkou věrnosti k páničkovi. Do našich tlapkavaků jsme schovali dvě cizí osoby a pánička. Nyní uvidíme, zda vůbec bude mít pejsek zájem najít svého pánička a v jakém čase. Jezevčíkovi jsme zakryli oči, panička se schovala a zavolala. Jezevčík se vydal hledat paničku a rozlíží se několikrát nevěřícně po okolí, kam se za tak krátkou dobu poděla. Jezevčíci milují svou rodinu, ale jen do té doby, než se objeví zvěř. Proto je dobré s tím při koupi pejska počítat a nepocenit pak trénink přivolání. volání. Náš jezevčík se pokouší usmívat na jeden z vaků, aby mu poradil a v tu chvíli ucítí známý pach paničky a roztomilým tanečkem oslaví její nalezení v čase 52 sekund. Panička svého děka zavolala a ten se jí vydala hledat obloukem. Jako typický samec děka si šel nejprve očůrat strom vzadu. Stejně jako jezevčík má silný lovecký put, se který musí budoucí páníček počítat. Tryskem dělá dlouhé výpady do různých stran, aby našel paničku, splnil tak povel a dostal pamasek. Najednou mu došlo, že neprověřil tlapkavaky a v tom nachází paničku a úkol je splněn za 52 sekund jako jezevčík. A na závěr rekapitulace našeho tlapka testu. V prvním úkole vyhrál Jack a u druhého a třetího úkolu to bylo zase vyrovnané druhá část byla zcela vyrovnaná a třetí část byla překvapivě také vyrovnaná až na přivolání, kdy byl rychlejší Jack Russell. A teď to nejdůležitější, který je pro vás vítěz a jaké jsou vaše zkušenosti s těmito plameny. Pochlupte se nám do komentáře, tlapku na to!